já věřím, že ten výkonný výbor a prezident rozhodnou správně a měli teď dost času na to, aby se nějak rozhodli. Určitě s trenérama mluvili, tak ty výstupy nevím, jak dopadly, ale myslím si, že to rozhodnutí by mělo přijít co nejdřív. Já to můžu říct jenom za sebe. Jo. Určitě, co se týče toho trenérského cechu, když to řeknu, tak smlouvy by se měly dodržovat, měly by se prostě respektovat rozhodnutí to, které bylo učiněno rok, dva, tři zpátky, jestli se pro někoho rozhodnete. Ale můžu říct, že současně vím, že trenérské smlouvy jsou jenom kus papíru a jak se říká v zámoří, coach is hired to be fired, to znamená, byl najat proto, aby byl propuštěn, ne, že mu vyprší smlouva. No, takže naprostá většina trenérů, nebo naprosté většině trenérů není smlouva dodržena. Takže za mě určitě by si myslím bylo dobrý, aby dostali trenéři, ať je to Libor Zábranský, ať je to Martin Erat, nebo pokud by ještě se někdo přidal do toho týmu, aby dostali víc pravomocí a zodpovědností třeba to, aby tam bylo víc toho českého prvku a českého projevu, hokejového projevu. Co se týče posledního šampionátu, ten výkon nebyl optimální, nebyl dobrý a vždycky z naší éry si pamatuju, že jsme přivezli bronz a všichni byli nespokojení, takže tak nějak to, na to koukám já, pokud nebylo zlato, tak tam to bylo neúspěch. Samozřejmě to nebylo vůbec pohledný a nebylo to, řekl bych, adekvátní tomu, co v těch klukách je. Jo. Bylo vidět, že ty kluci jsou zatažený. Můžete tak hrát určitý části třeba zápasu. Jo. Určitý fáze zápasu nemůžete bláznit 60 minut. Musíte se taky umět zatáhnout. Vedete třeba 1-0, tak trošku můžete víc myslet na obranu, ale zase musíte samozřejmě mít momenty, včetně přesilovek, kdy si jdete pro faul, dostanete tu přesilovku, že se dostanete soupeře pod tlak, když to třeba nečeká. Takže určitý rytmus by tam byl, ale tohle to prostě jít od začátku či do konce prostě s takovým tím defenzivním pojetím, to samozřejmě se nelíbilo nejenom mě, ale to se nelíbilo nikomu. Jo. Takže zase říkám, děláme ten sport pro lidi, já si myslím, že nikdo nikomu nic neutrhne hlavu, že se to nepovede, ale aspoň prostě hrajete pohledný hokej. Tak když se podíváte na ty mistrovství světa, tak určitě jsme chtěli, aby hráči napadali, aby nestáli, to nebyl náš styl. A ten turnaj, musím říct, kromě toho, že jsme nezískali medaily, se nám povedl. A dneska, když se podíváte na poslední mistrovství, tak Finsko, Česko prostě s tímhle hokejem neuspěli. Takže je vidět, že ostatní země se z toho poučili a hrají úplně jiný systémy a je vidět, že fungují a tady ty dvě velmoci, jak my, nebo ty dva státy, my a Finsko, prostě vysloveně vyhořeli, takže my bychom se nad tím zamyslet. Trošku příměr, teď v finále Vegas, Florida, prostě hrál se nahoru dolů, prostě zápas rozhodujícímu to skončí 9-3 a prostě takhle by se měl hokej hrát. Prostě, jo. Já jsem za sebe, když to řeknu upřímně, jsem čekal, že třeba do Finska a do Lotyšska, že se přiveze tým, který prostě bude vlastně takovým předvojem toho týmu pro Prahu. Čekal jsem tam, že tam bude Svozil, že tam bude mladý Špaček. Jiříček se zranil, ale možná, že by se dal by v průběhu mistrovství dohromady. Kulicha máme, prostě konečně 20 hrála ten hokej, který chceme. Prostě nehráli žádnýho Zanděura, hráli prostě taky nahoru dolů. Všechny zápasy, které hráli famózně. Mně se ten hokej moc líbil a líbil se i lidem. Bylo to vidět, když se ptal na ten srpen, že ty lidi chodí v srpnu na hokej a oni se dívají i v Vánocích. Myslím si, že fanoušek český byl potěšený tím projevem. A dneska konečně ty hráče máme a ani jednoho nevememe na mistrovství světa. Jo. Takže to si myslím, to je takový velký otazník. Možná, že kdyby tam byli čeští trenéři, že by tam byl Radim Rulík, toho jsem nezmínil, ale já bych nějakým způsobem Radima do toho týmu zabudoval. Mluvím za sebe, jenom za můj osobní názor, ať už pozici head coache nebo silného asistenta coache a
prostě tam tyhle ty kluky dostat, ale myslím si, že tohle jsme teď promarnili, tu šanci tam ty kluky už mít. A to jsem jmenoval čtyři, můžeme jmenovat golmany, můžeme jmenovat další hráče. A je to škoda, protože dlouhodobě se říká, že ty hráče nemáme, tak proč bychom je tam dávali, teď když je máme, tak je tam stejně nedáme, jo? Takže to mě mrzí, tohleto.